on my neck, chrome drop top. Zdar se lidi, vítám vás u nového videa a tentokrát jsem tady s Tomem. Ahoj. A my vás zdravíme u dalšího CSK kompeťáku. A ne tak na úvod, musíme říct, že to točí i Tomo, že to bude i na jeho channelu, to stejný i u mě. A aby jsme tady nemuseli mluvit pár rusky a pár polsky a takový, tak jsme si sem pozvali naše bestovní kámošenky. Pampelovu znáte určitě. Ty poznáme, ale prostě jsme len jazdí a kolem na tým spiku a my budeme hovořit do hry. Tak proto. A dáme teda asi jen Dust, protože ten kolem zná jenom to. Už to zapnem. A OK. Takže jak vidíte, tak já jsem tady ten nejmenší rank. To je celkem blbý. Takže to tahat nebudu. Podle mě bude první, nevím, no, je to takový, já jsem určitě poslední, to je úplně jasný. No a doufám, že to nikomu nespadne a doufám, že mě to nespadne program. To stejný, doufám, aj, že to mě nespadne. Ne, program nepadne, ale... Když bude nějaký strich, tak mi řekl internet. Good luck, my friends. OK, tak tam půjdeme. Long. Jdeme long. Long. OK. Musíme hrát, máme velkou výhodu oproti druhému týmu, protože tady můžeme mluvit česky. No. Až na plen času. Prvá. Už mám asistenci. Já se tam celkem bojím mít, ale. Tak nevím, kdo mi chodil furt před měritko, jsem nemohl strávit. Já? Aha, sorry. Já to našnu. Dobrý ten skin na ten blok, na tom bloku. Tady ho vidíš na mě. Prčic. No. No, tohle bude ještě katastrofa, tohle ještě bude... Jsme přišli rovno ze školy a nic, nic na něj rozohrát. No, a rovno jsme to zapli. Takže já třeba s AKčkem. Nevím, kde jdeme. Bombu má kdo? Pampela. No, to jsem trafil. Jsou tam? Oh, to nevidím. Jo, aha, jo. No, tam na plente se scoutem. Má tam cenu vůbec jít? Nevím. Já jsem kočil do díry. To mění, že to, že? Našel je za vámi, s bizonem. Jo, našel. OK, mrtvej. Měl pro tu bombu, musím si tu bombu. Shit. Tam nechod. No tak jako... Tam je. To stihneme, ne? Na Bčko. Nevím, ale oni budou za vámi. Ty vole! Seda, to je prdeli, ty my si taky... To možná ta nejvěda, že se všichni známe, takže tím pádem... já si vezmu asi mohku. To je jedno. BBB. No asi nemám anglicky, takže to je vlastně z jedno.
Musíme se snažit, hej. Pokus jsem teda první, brand. Ale to je na znak toho, že teď toho dělám nejmíň. Co má? UMPčko, jo. Minus 85. A jsem ho chtěl takto sprayovat. Stupnu se nahoru, protože ztratit. Já mám 0-3. Já jsem měl, že mi vyběhne. Ne, nahoře, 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 nahoře. To mi na můj voz nechodil, hele. No, asi protože... Jdeme. Ne, nahoře, doprčit! Ne, ne, my musím, já nevím, kde je chyba, někde prostě dělám nějakou blbost. Ale, asi si musíme šetřit na VPčku. Jo, ovni. Co kam jdeme? Nevím. Go short. Já vím, že mluvím anglicky, ale já říkám se česky, to je. Jsou tam? Nevím, je tam smog, ale jo, je tam. Jo. Máš ještě 19 HP, nice. On ho zabil. Jeden je na Ačku. Jeden tam je. Ty vole! Ten. No, no tak se asi v prdeli. No, tak má VPčko. Dobrý. Myslíš, že to dá s VPčkem? Ještě jednou musím zabít, kde je. Když úplně z longu, tak... No, dobré to kryjí, ale když půjde... ...DC. Nevím. Zbývám na toho Dominika. Nebo ani oba dva kempy, jo. Tak buď to saveuje. Shorty, shorty. To bych ještě nešel, to ještě půjdu může defusnout. Dobrý. Jo, vyhráli jsme. Aha ne, už kupujeme VPčku asi, alebo ne, nevím. Jak si to odropuji, že na to budu mít. Jo, chceš ho dropnout? Ne, nemůžu, ne, sakra. Ne. Jo, to jste vlastně, jo. Já si koupím asi těch 9 jenom, protože... Já bych, já mám strašně málo peněz. Už bych se mohl konečně takovou zabít. Jde bomba, jo. No, jak já jsem, že nejsem poslední. Okej, okay. Longy, jdeme. Je tam jeden, Ty vole, ne, Je tu máme pečko? Jeden je v díře. A jeden tam číhá. Je dole máme pečko, či ne? Nevím, počkej. Jo, Dave ho má. Ale nevím, jestli ho zapamtovat třeba. A je tam jako ta bomba. Je tam, tady máš. Ty vole. No to si rům. Ale já jsem si jen týpek umyslá pečkem. Když jak toho Dominika moc jako, že neznám, ale pokud... Pardon, to jsou ze Steamu, ale... Když hráli jsme, ale, takže teď to možná i otočíme. Dobrý, ale jsme, ale nič.
Elite buildku. Běželo tam, kolik tam běželo? No shorty, ok, takže jdeme shorty. Já tam hodil bombu, mám vzít. Ok, vezmu. To zaberu. Tam. No, zláklo mi to. Já to možná vezmu na Bčko, jo, tam. Ty vole, tak tam bylo moc, zase jsem se chtěl držit tam ten. No, to je v prdeli. No, Pamfila netrefil ani jednoho. A on tam nechal jíst, no, on tam nechal. Ten na prd. No, bych se jako dělal záda. Tohle Pamfila. Mně se nějak nedáří vůbec. A byl ho? Ne. Já bych si tady vzal zvíš tu... No, dobré. Dobře. Ještě jeden. Double door je šarar. Dobře, double door. Ale víš, tam... Sorry. To je sejmné, ne? No. No. Já jsem to taky podělal, ale jsem tam měl lead, já jsem se toho bál. Ne, ježiš. Jo, pardon za židli, už prostě se to, doufám, už mění. Ne, jak to všimno? Vyhodil to. Zase katy. No a já si myslím, že nám to zase cečka půjde líp, hele. Nevím. No já si myslím, že ano. Má bombu. Nespawně je bomba. No, půjdem tu na Ačku. Jo, pan to na bombu. Zase nevzal ani granát, já jsem pakl. Bečku přijste. Jo, nice. No to jsem teda moc neudělal. Taky vožili bugu. Já ani si dropovat nebudu, to nechám asi tak. Jo, já nakopím si to. Dal jsem si 4 kily, což na to, že jsem taková lama, tak jsem ještě tady. Long, jo. Bé, říkal. Bčko, ne teda. Štětek. Okol si těch mal. Ok, tak ne, asi si myslím, že Bčko jako. Pojďme. Já
Okej, okej. Nice. Já jsem se řekl, že bude savovat. OK, zkusíme to Bčko, ne? Aha. No jo, pojď na Bčko. No, to jsme tak. Jedno. Tak to bych chtěl na longa měsíc. No, teďka, že jsem hodí flash, tak... Dobre. Hraj mi okno, prosím tě. Ne to... No, jo. Já jdu tam, ty jo, já jdu, on tam jde, okej. Okay. Já ti pohlídám. Oh. Už jen jeden, tak to podle mě stejné, to podle mě už nebude riskovat. Aha, ono to jistě nemůže. Je tam jeden, city spawn. Jo, dobrý, za mnou zabil. Nice, zabil, já se s tím tahá. To nes, jo. Tak pokud budu já poslední, tak vůbec se to oba... Já jsem poslední. Ano, tak já to, mě to je celkem jako jasný, jo, protože mi rank z toho hoří za vše. Nemám bombu, neokolo mi dej, takže půjdeme asi na... Že fakt jako osky nebudu půjdat v dalším kompeťáku. Takže. Posouvám se moc středo. No, neřekl jsi mě, ale... Nebyl jsi tam jako to. No ne, okej. Okay. Ano si ty spawn bych řekl. Jo, jasně. No to, já jsem slepý. Já jsem ho někde rushoval, já jsem ho na něho dal tomu dealovi. Já jsem ho... Podle mě to nebudu zkoušet. No, ale už já chci mít pečku. Kde je? Na Bčku někde? Nemám, kde je. Ale asi je na ty spáně, ale jo. Nemám, asi. Rank. Pozor, vybuchneš. Ne, dobrý. Neboj. Asi jsem ho trafil, nevím, možná. Nevím. Ok, zatím vedeme na to, že... Je tam. Tam. Je tam, jo, on ho zabil. Tak já tam teda nejdu, ty díry. Kde tam je? Je na plence a je za autem. Já tu vezmu odu na Bčko, jo? Ty vole! Myslím si, že tam to, jde ti dozad. Jde dozad.
No, prčí, já jsem si myslel, že to obejdu půl na Bčko, že to dostanu Bčko. Nebo, no. No, on bombe čo tam. Tak já jsem si myslel, že to, že na tom tom... Tam je, no. Na tom buzi. Jo, jdi pro ní, jdi pro ní. Tady je. No a jdi to plantno. To mi ten být neměl. Jaký jsi se zkusil. Jo, dobrý. Jsi se žlu, ne? Teda nebudu vás zbůj, že na fiště půjdu cestu, to se půl nebo ne. Ale... Už plantní, už plantní, dělej. Plantní to, plantní to. Ty vole, tak to je. Jo, dobře. Trafil ho. No, ale trošku. Vykoupil jsem si granáty, alebo ne? Ne. Jo. Mám takovou. Vlastně flashbang svůj, no základ prostě. Okej. Okay. Nemám bombu, ale... Strašně hezký, že jsem to vybojoval. Já jdu za staty. On má auto, doma AVPčko. Já pozerám, co to je. Jo, on jde hlídat toto, tak to dát okno. On ani pokně, já. Ok, tam je. Není tam. Ty vole! Scoutkou! Z toho hápek bere, což je tam. Staken, dobrý, no jo. Dobrý. Ty vole, tak, to mám bouchy s všichni. A pokud myslíš, že jsem celkem lama s tím AKčkem, tak jo, jsem, ale trénuji, když mám čas. Když zrovna nestřídám video. Na lít meči. Proč tak hezký skin a nemí zóna. Flash. Mrtvej, nebo to někam uteklo? Já jsem myslel, že jako někam utek. Popravdě. Když jsem věděl, že nás tam jde vela. Kde je, já to nevidím. Dole na city, bol. Já si myslím, že na Ačku musíš pojistý. Já jsem tam hodil, ježišmar, já jsem debil. Já nechoď tam sám. Jo, shorty. Jeden na shortech. Ať no, má scoutku. Já mám jel zápek, já se bojím. Dva tam jsou. Dva shorty. Pozeraš tam? Jo. Jen vykoukl, dal jsem mu, myslím, hitku. Je tam ještě jeden, ale... No, já budu vidět tady toto, jo. No, jsem vedavý. Tak jo.
OK, tak z shorty dáme, ne? Ačko. Já se moc zase nevím, ale... Vyzerá to tak, že už jsem rozohnal. Jo, vyzerá to tady, že náš tým je třeba své. Mohl bych tohle jako jako rakapnout, no, nezlobil bych se, jestli na videjku. Já už říkám jako tak, že jsme vyhráli. Tak jisto. Já už jako říkám tak, že jsme vyhráli. Což vůbec tam musí být pravda. Tady, dělám tu šmoulu. Až tu není. Jo. Nevidím nikdy. Já hračnu. To otrafil do nohu. Ne! Já jsem takový pako. Ježišmarja, jsem začal všemu do rány, já jsem si myslel, že to je tam jedno zakempenej. Ježišmarja, bo... Já zkusím asi to SGčko, protože... Mně se s ním střílí celkem dobře. Takže poslal na klona. No, tak stejně. Jsem negel. Vlastně jo. No, tak negel asi to já neberu, to co se... A já mám na něj myslím skin, ale neberu si ho, protože... Ta za naši iPhone. Už se mi to lagl. Mám to celý za každou cenu long, okej. Okay. Pam, tomu, jo. Ne, aha. Okej, já pojdu, jo. Jeden... Okej. Okay. Jeden je tam za rohom, hej, nevím. Já ho rašnu, jo. Bacha, mála za stranu, ale on sprayuje, bacha. On. A on to sprayuje. 90 expert, to je achievement jak prase, to vlastně jediný co můžete dělat je, když to prostě spadově tak blbost. No. A to je prostě jediný co můžete dělat. To už. To je prohráno. Savni to. A na co? No vlastně jo, sorry, vlastně ne. Prostě něco dělej. Prdele, já. Nevím počítat. Jasně no. Tam toho ty si pako. Tam toho ty si fakt tý pako, tyjo. Snaž se! Vidíte se, co já pampo, když na straně, na celý zpět. Ow! Pampo zabil. To zase jsou zpátky LPčko, asi už končí. No, co říkám. No, to je dobré. Protože prohráme na začátku. Thanks back your mother. This is Czech power. OK, 2 Bčko a půl na Bčko. Tady mám guardianky. Jak M4 a 1, tak USPčko. To je 6 strek. Blue Tiger. Jo, to jsem dal. Jo, spíš měnil. O, longa. Jo, kde jsou? Long, jo. Jdu za přes CT spawn. Ani nevím. Ne, oni tam nejo. Proto. Ne, tady není. Tam někdo ne. To je zvolení. U double door, obi dva, možná jeden. Já si obejdu. Ho, oh, jak jsem mu dal hlavu. To jsou prostě lucky. Jak svině, já si nechám to na mě, budu to dejte dej výstup. Asi. jo, já vás služím jako tu guardianku. Ne, no, to je to s tím. Já jsem si jistý. To máte taky hezky 4 nálepky nipa. Já nejsem moc fanoušek nipa. Komu fandíš jako z týmu doma?
FNAS je na IP, alebo FNAT. Tak to mám zbraním přímo pro tebe. Tak Copenhagen Wolves. Bečko to bude, ne? Oni nedošli. Aha. Já jsem si jedl na čtyřku, na čtyřku. To jsou lagy. To je prostě žádečně nějaký lepší, protože má víc nábojů, ale já si chci jednou prostě učit to A1, protože ona je lepší na přestup. Ne, to je jako zbraně. To? Aspoň. Samozřejmě, pokud máte nějaké skiny, co byste nechtěli promovat, tak Tomovi, nebo spíš mě, teď klidně můžete poslat. Ale to samozřejmě, pokud nebudete mít. Prosím. Tak. Tvrdce. Pojď tam. Ne, to je Bčko zase. Já tam jdu, tak tam pojď. To. To jsou lagy. To dva tam jsou, Vidíte, jaký mám internet. Na Bčku? Mhm. To u té bomby, že byly. V chatech. No i to možná trošku na Ačko, oni šli jako kdyby na svůj spawn, tam to nejsou, tam ještě nebudou, tam jsem byl já, že? Já no, nevím kde jsou. Rezenom, kde mám jíst. Nevíš, já nevíš, že na tom Ačku. Podívej se tam, podívej se na lidi, tam se nejsou. Ne, dobrý. No. Jo, tak jo. Tady je, jasně. To máš ono trošku lagy. Ono zabil, on byla. To je bomba. Ne, to není pampelá, jo. To je jasný, že to bylo dobře. To je Dominik. Blue Laminate, dobrý. Ale mám lepší skin. Nemám žádnou. Já se vezmu zase asi mohku. Já vím, že to je srabský mít, ale když to tady v té hře je, tak proč to nemít, jo? GG Hackers. Kdo to padl? Aha. Jo, já jsem jako... Já si fakt asi dělatky myslel, že jako vyhráme bez prdele. Nevím, na co tu jdem s ním. Hej jo, já to vezmu tady. Ty vole, kempe hnusnej, jde na Bčko. Ne, otočil to. Ne, on tam je naschovaný, on tam je schovaný. No. Má blbou brokovnici. Jo, dobře dám. Čak, já jsem ho trafil. Dobře dám, čo? On mi jich vyšel všetky. Vyhrá všech ty. Tak můžeš si tady pistolku, no a Last of Us to jako celkem umím, jako to se zase. No tak by tam DC2, jo, tak tam jde. Ne, aha, ty jdeš tam. Ty jsi ho zabil? Oh. Ty vole tomu. On preskakoval na dostal. Pár dublore, na lomdu. No, jsi dobrý. Prosím, jsi dobrý tam. Dobrý, máme bombu. Tu zakrknu tady takhle sem. Tohle je HPčko, ne, to je ta stejná šítka. Je. To nemusíš hábit. A byla mi já taky. Takže jsem tam jako zase dělal taky hovno.
ty vole, dám takovou ztrátu bodu, jo? Ale v jejich týmu bych byl kolikátej? V jejich týmu bych byl druhej. Můžu koupit Nego? Co? Mě to jedno, psi. Na poslední kolo, jo, tak abych si taky mohl koupit něco těžkýho, dobře. No to nemám ani, já si koupím toho pumpovačku. Jak hráš nebo to na longu? Já si já s tou pumpovačkou, to je trošku dobrá zbraň, jo. Hlavně no. Na nenáročných. Protože no, já jsem pět retardů u sebe. Pampel má pět HP. Mám si radši nechat na mapečko. A. Dobře. Já ho chci sejmout, já ho sejmu. Jako hvězda na konec. Já jsem kubuc. No. Je long. Tam jde campy. No, okay. Nice trigger, nice. Oh. Good trigger. Oh, yeah. Very good, my friend. This is a Czech power, bitches. Good take, good take. I love it. I love you too. Thank you. Nice. Nádherně se to zahráli. Oh, jde ranga plusy? Ne. Jo. OK. Tak já doufám, že se vám se líbilo video. Mě zdra moc, že jsem vyhrál. Ale rozhodně bez toho hadu byl tomu mnohem lepší než já, s LFPčkem. Vlastně jsem mu vlastně ani neměl radši, že jsme asi to hráli. No, já si myslím, že to je tak všechno, co bychom chtěli říct. Asi pro další společná videa, čím víc lajků, tím víc, tím dřív, takhle. Tak jo. A v popise alebo tak bude link na toho pohled toho druhého, akože já. Jo, já taky hodím na druhý pohled, měl jsem tomu. Já si myslím, že to bude tak stejně záživný, i když jsem v těch posledních pár kolech dělal velký prd. Jo, tak až budu gold jednička, tak to pojede jenom. Jo, tak asi pro víc společných videí dejte like, klikněte určitě na tomu, včetně dejte odběr. Tak jestli to na kulu. Tak já si myslím, že to nemůžu asi už protahovat a zatím teda si čau. Čau. No.